hezké odpoledne. My milou povinností vás přivítat na vlastně pořadu Pražské školy Alternativ, který se tedy nekoná v Praze, jak víme, ale v Liberci. A bude se věnovat vlastně dvou tématům dneska. A v prvé vlastně přednášce, v prvém semináři nám tady Jana Jetmarová, kterou milou povinností tady přivítat, a Zuzka Uhde, kterou samozřejmě taky rád tady mezi námi vítám, nám řeknou něco o Latinské Americe, o vývoji, sociálním vývoji v posledních letech, přičemž tady Jana vlastně má bezprostřední zkušenost, byla tam v Bolívii, hodně studuje, to je to etnoložka na Liberecké univerzitě, takže o tom určitě bude vědět hodně a budeme tady mít i k tomu prezentaci. Zuzana Uhde vlastně také, před asi dvěma měsíci, oprav mě, ale myslím, že byla v Brazílii, takže má také přímé zkušenosti s tím, co se děje v Latinské Americe, takže myslím, že to bude jistě velice zajímavá debata. V té druhé debatě potom vlastně zase Zuzka a tady Soňa Tichá, kterou bych taky rád tady představil, potom budu mluvit a hovořit o nepodmíněném základním příjmu a zejména o jeho genderových aspektech. Jenom ještě bych chtěl vás informovat o tom, že tato akce se koná pod záštitou, jak jsem řekl, tedy Pražské školy Alternativ s podporou Rosa Luxemburg Stiftung. Zde vám potom, až začneme naše debata, pošlu prezenční listinu. Poprosil bych vás, aby se každý do ní napsal, aby jsme mohli vykázat, že tato akce skutečně tedy probíhá a proběhla. Jinak ještě na úvod, předtím, než předám slovo Janě, která bude hovořit jako první, bych si dovolil zpropagovat tedy Janě vynikající brožu právě o Bolívii, kterou napsala pro Levou perspektivu Bolívijská třetí cesta, takže můžete se potom podívat, případně zájemci si ji můžou také koupit. Tím dalším věcem se asi dostaneme, takže teď mi dovolte, abych předal slovo tady Janě.